Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte rozsvícení vánočního stromu na náměstí, nově vysázané stromky, den pro dětskou knihu v knihovně Karla Dvořáčka, připomínka vojenské šarvátky z roku 1805, spisovatelka Irena Doušková představila svou novou knihu, mikulášský běh a na závěr turnaj ve futsalu. Slavnostní rozsvícení vánočního stromu na Vyškovském náměstí je bezpochyby oblíbenou událostí, na které se sejde mnoho Vyškovanů a především dětí. Letošní první adventní neděle připadla na 27. listopadu a i v mrazivém a nevlídném počasí se Masarykovo náměstí zaplnilo lidmi. Tím mohli vidět krátký program s vystoupením studentského pěveckého sboru Rekanto pod vedením Aleše Musila a byli pozdraveni zástupci města Vyškova či panem Kaplanem. Pak už přišel na řadu dlouho očekávaný okamžik a vyškovský vánoční strom byl rozsvícen. Letošní vánoční strom vyrostl na Joklově ulici a já bych chtěla poděkovat všem, kteří se nám ozývali s nabídkou stromu. Nebylo jich málo, ale nakonec zvítězil tento. Pod vánočním stromem je opět umístěna pokladnička, tentokrát do ní mohou lidé přispívat ve prospěch sdružení Piafa. Ke slavnostně nasvětlenému stromu však patří i další výzdoba, bez které bychom si už vánoční náměstí ani neuměli představit. Vánoční výzdoba je stejná jako v minulých letech, kromě vánočního stromu jsou ozdobeny také další stromky na Masarykově náměstí, pouliční osvětlení a je také ozdobena dědická ulice. První adventní neděle je pro mnohé vždy velmi sváteční a příjemně zvláštní. Čím je tento čas pro představitele našeho města? První adventní neděle v tomto kamžiku, nebo už roky mám spojenou s rozsvícením vánočního stromku z Vyškováky na náměstí, s takovou atmosférou, kde ty Vánoce vlastně začínají. A teď nás čeká poměrně hektický měsíc a to nemyslím samozřejmě jenom zhánění dárků, ale spíš i pracovně. A to vyvrcholení, ten štědrý den, to je jenom taková třešička na dortu celých těch příprav těch svátků. Ona by to měla být doba takových příprav a sklidnění a takového usebrání. Když si člověk tak nějak znovu řekne ty priority v životě, bohužel ta realita je mnohdy daleko tvrdší a krutější, kdy je to doba zmatku, zhánění, kdy člověk chce na poslední své chvíli všechno stihnout, aby si ty svátky užil. V rodinném kruhu příprava na Vánoce, rozsvícení první adventní svíčky, každou neděli zapalujeme až do Vánoc a samozřejmě velké očekávání od toho, jestli se sejde celá rodina, jestli budeme všichni zdraví a chtěl bych toto samé popřát i Vyškovanu. Již jsme si zvykli na vánoční trhy, které probíhají také v našem městě. Ty začnou nezvykle brzo, začnou už 9. prosince, budou trvat až do 20. prosince a budou v trošinku jiném rázu, jiném stylu, než bývaly v minulosti. Město koupilo 18 pěkných dřevěných stánků, které dle našeho očekávání se naplnili trhovci, ale s takovým tím ryze typickým vánočním zbožím, takže těším se na to a zvu všechny Vyškováky. Během vánočních trhů proběhnou na Masarykově náměstí také různá vystoupení, například pěveckých sborů nebo dětí z mateřských škol. Lidé najdou harmonogram těchto vystoupení na plakátech nebo třeba na webových stránkách města Vyškova. Město Vyškov má však pro své občany připraveno ještě několik překvapení, která se jistě budou líbit. Přijměte tedy pozvání na některé z nich. Troubení z radnice, které proběhne ve štědrý den odpoledne a potom se všemi předpokládám sejdu 1. ledna v 17 hodin, kdy by mělo proběhnout na náměstí hromadný přípitek, přání do nového roku z radnice směrem k Vyškovákům a potom slavnostní odpálení ohňostroje. Cukrovarská ulice doznala za poslední rok mnoho změn, ale přeci jen v této části města něco chybělo. Mnoho Vyškovanů touto cestou chodí do nákupní zóny a návštěvníci zooparku zase po ní chodí do města či z něj. Všichni tito lidé si jistě všimli, že tu chybí stromy. Firma Magnum Parket se rozhodla tuto záležitost změnit a nabídla městu Vyškovu, které je majitelem komunikace, že zde vysází 15 nových a mladých stromků. Už nám to leželo v hlavě už strašně dlouho a v podstatě vyšlo to z toho, protože jsme dřevařská fabrika a cítili jsme nějakou potřebu v přírodě to nějakým způsobem vrátit, proto jsme se rozhodli, že vysázíme stromy. No a proč 15 stromů zrovna? Tak protože že tento rok vlastně firma slaví 15 let výročí. No a já doufám jenom, že to bude výzva i pro další firmy, ať už z dřevařského oboru nebo i z jiných oborů, a nebo i výzva pro občany Vyškova, že se zapojí do této činnosti a budeme se snažit podporovat přírodu. Město k tomu vlastně poskytlo pozemek, nebo dohodli jsme se, na kterém místě by to mělo být, a zařídili jsme pouze výsadbu. Takže v tomto se město trošinku svezlo, ten velký dík a ten základ vlastně vznikl u firmy Magnum Parket. Cukrovarskou ulici čeká ještě mnoho změn.
Město má v plánu tuto důležitou spojnici ještě lépe přizpůsobit vzrůstajícímu pěšímu provozu na ní. Nejen výsadbu stromku, ale celá tato ulice, na které stojíme, v roce 2013 dozná poměrně význačných změn, velké rekonstrukce a součástí toho byla samozřejmě i úprava zeleně, osázení stromy, takže firma Magnum Parket nás tomto trošinku předběhla, ale nám to vůbec nevadí, jsme za to rádi. Vyškovská knihovna překypuje aktivitami a akcemi pro všechny věkové skupiny. Tentokrát se zaměřili na ty nejmenší čtenáře. Již po páté organizuje Svaz knihovníků a informačních pracovníků vždy poslední víkendovou sobotu v listopadu Den pro dětskou knihu. Tradičně se k této celostátní akci připojuje i knihovna Karla Dvořáčka ve Vyškově. Cílem této akce je přiblížit nejen dětem dětskou knihu a čtení, ale i ostatní aktivity, kterými, jak doufáme, přitáhneme mladé lidi a hlavně děti do knihoven. Dnešní den je velmi bohatý program pro děti i dospělé. Jsme si připravili řadu akcí, z níž jmenujeme například pohádkový raníček, knižní dílničku, výtvarný workshop s ilustrátorkou pro děti Markétou Vidrovou, hereckou školičku se známou představitelkou princezny ze školy princů Sarah Haváčovou. No a teď momentálně odpoledne probíhá v knihovně činoherní pohádka s loutkami. Bez sponzorů by tato akce nešla uskutečnit a tak jim patří dík všech organizátorů. Obzvláštní poděkování zaslouží občanské sdružení Klub přátel knihovny Karla Dvořáčka. Je již tradicí, že koncem listopadu se na Vyškovském náměstí rozezní zvuk kopit, objeví se vojáci v dobových stejnokrojích a ozývají se salvy spalných zbraní. To je připomenutí šarvátky, která se ve Vyškově na podzim roku 1805 uskutečnila. Vzpomínkové akce se konají od roku 1995. Tehdy tady ve Vyškově se střetli jednak francouzští vojáci, kteří Vyškov drželi od 21. listopadu roku 1805. Nepodařilo se do Vyškova proniknout kozákům 25. listopadu 1805 Olomouckou branou, ale to se potom následně podařilo až spojencům, Rusům a Rakušanům 28. listopadu roku 1805. Takže se tady ve Vyškově střetli na jedné straně Francouzi, na druhé straně Rusové a Rakušané a Francouzi museli město opustit. Přítomní diváci měli úžasnou podívanou na bojující skupiny vojáků. Nechyběly ani koně, markitánky, salvy z děl a pušek, ani hořící ohně v leženích vojáků. Historie této události byla skvěle okomentována a přiblížena tak všem, kteří o ní chtěli vědět více. Francouzi přišli 21. listopadu od Brna s tím, že se na Vyškovsko dostali dva pluky o 500 lidech. Jedna pětistovka se utábořila přímo ve Vyškově a jejich velitel, generál Treihard, bydlel na zámku, zatímco druhá pětistovka byla rozmístěna z části v Drnovicích, z části v Lůči a jejich velitel Milot bydlel u faráře Roháčka v Lůči a farář Roháček ve farní kronice se zmiňuje, že s ním velice slušně zacházel, téměř by se dalo říct, že se spřátelili. Na druhé straně byli, jak už jsem uvedl, vojska ruská a pár rakouských jednotek, protože Rakušané se Francouzům vzdali u Ulmu a to byly už potom jenom pouhé zbytky rakouské armády. Ještě bych poznamenal, že Vyškov 21. listopadu 1805 navštívil Napoleon osobně, uložil oběma jmenovaným generálům, že již nemají dále postupovat, mají provádět pouze pozorování pohybu nepřítele, protože jeho snahou bylo vylákat spojence z tábora u Olomouce a dotlačit je diplomatickými úskoky na vybrané bojiště u Slavkova. V knihovně Karla Dvořáčka nedávno představila svou novou knihu spisovatelka Irena Doušková, k jejíž nejznámějším dílům patří Hrdý Buděs nebo Oněginy Rusák. Nová kniha má název Darda. To je poslední díl, nyní teda už z trilogie, která začala Hrdým Buděsem, pokračovala knížkou Oněgin byl Rusák a ten poslední díl se jmenuje Darda. Zůstává tam ta hlavní hrdinka Helena Součková, ale tentokrát už se děj odehrává vlastně víceméně v současnosti a už jí není ani 8, ani 18, ale něco přes 40. Spisovatelka má za sebou více knižních titulů než jen zmíněnou trilogii. I s těmi se měli možnost návštěvníci knihovny seznámit.
Těch knížek jsem vydala, napsala 7 nebo 8, přesně to teď honem nespočítám a každá je trochu jiná o něčem jiným. Neřekla bych, že bych měla jedno jediný ústřední téma. Často to bývá tak, že ty moji hrdinové jsou tak trochu nějakým způsobem outsideri a mají s čím se vyrovnávat. Někdy v těch knížkách je určitým způsobem přítomný humor, je to v takový tragikomický poloze, jako třeba právě tahle ta trilogie Budžes, Onegin a Darda. Novou knihu Darda máte možnost zakoupit v knihkupectvích nebo si již brzy zapůjčit ve Vyškovské knihovně. Šestým ročníkem se mohl pochlubit mikulášský běh pořádaný vyškovskými atlety. Zároveň to byl i čtvrtý ročník memoriálu Milana Dvořáka. Oba závody se konaly v prostorách smetanových sadů. Tratě jsou zase od nejmenších, od těch mrňousů, od těch zlatíček až po dospělé závodníky. Závodí se tento rok trošku na delších tratích, než bývá zvykem, a to v kategoriích u těch dětí, protože průchodnost tratě je docela malá nebo je omezená, takže jsme tratě prodloužili. Co se týká dospělých závodníků, tak tratě zůstávají stejné, vybíhá se ze sportovního areálu do smetanových sadů a z 5-kilometrový okruh to čítá a dohromady je tedy 5 okruhů. Poprvé měříme čípama, to znamená v průběhu závodu ta orientace je daleko rychlejší a lepší a zejména po dokončení závodu teda jsme schopni okamžitě řešit pořadí závodníků, což nám umožňuje i vyhlášení závodníků oproti minulým létům. Vyhlašujeme hned po doběhu dané kategorie. I když je mikulášský běh spíše tradičním atletickým happeningem, tak bojovat je třeba v každém závodě a ti nejlepší bývají oceněni. 4x jsme celkem slavili vítězství, 4x zůstalo vítězství ve Vyškově, pak ta všechna další vítězství putovala mimo Vyškov, což organizátory také těší, protože to svědčí o tom, že si našli cestu do Vyškova i přes polní závodníci. V mrazivém počasí to pro závodníky nebylo nijak jednoduché a proto domácí příznivce nejvíce rozehřáli 4 domácí vítězové Eliáš Urban, Tereza Havlíčková, Jiří Burian a Jan Osolsobě. V hlavním závodě pak v ženách pro Vyškov získala 3. místo Lenka Suráková a v mužích si nejlépe vedl Jirka Němeček s pěkným 2. místem. Okurkovou sezónou nazývají fotbalisté čas, kdy se už fotbal venku nehraje a přechází se do sportovních hal jak na tréninky, tak na doplňkový sport, kterým je pro ně futsal. Turnaj starších žáků v této disciplíně Kopané se nedávno konal i ve Vyškově v hale na Purkyňové ulici. Zúčastnili se jej fotbalisté z blízkého okolí. Našim klukům se v tomto turnaji dařilo. Naši kluci obsadili, myslím, 1. místo, to a družstvo, takže to bych sem chtěl poděkovat samozřejmě nejenom jiným, ale i těm pořadatelům, protože to je práce trenérů a rodičů, kteří to organizují. No a to, že získali 1. místo, samozřejmě je taková ta třešnička, ale ty pořadí na těch turnajích se občas mění. Na těch turnajích záleží kolikrát na jedním góle nebo na jedním bodu, jestli skončíte první nebo se dostanete do nějakého semifinále, takže výsledky určitě nepřeceňujeme, ale jako je to pěkný samozřejmě vyhrát. Futsal je ale trochu jiný sport, než kterým je fotbal. Kope se sice do balónu, hraje se na 2 brány a o výhře rozhodují góly, ale vše ostatní je přeci jen odlišné. Je to trošku jiný sport, samozřejmě je to organizace, velikost hřiště, jiný balón. Důležitý je to, že padají góly a pracuje se s míčem. V těch našich klimatických podmínkách prostě využíváme maximálně tady tuto halu a některé tělocvičení, takže toto je na zpestření, na zvýšení agresivity, koordinace, techniky. My v klubu bojujeme, aby těch našich hráčů, kteří hrají na velkém hřišti, ten futsal hrál co nejméně, protože tady dochází k zranění a jsou tady jiné návyky. Není to přímo zakázaný, ale nechtěli bychom, aby se z našich velkých fotbalistů stali futsalisti, protože proto to neděláme. Chceme, aby vyrůstali fotbalisti, kteří se orientují na velkém hřišti, s velkýma balonama a hráli co nejvyšší soutěž a ten futsal spíš jako doplňkový sport v tom období, kdy se velké fotbal nehraje. Infos. To je moje!